Takže já zdravím všechny diváky. Dneska tady máme Michailu Teams, je to další tvář Smart Labsu, takže Michailo, jestli by ses nám mohla v krátkosti představit divákům, jako kdo seš, odkud seš, kam směřuješ, proč tak dobře vypadáš a jaké jsou tvoje soutěžní cíle a ambice? Takže já zdravím všechny, ahoj. Já jsem Michaela Kinc, závodnice z bývalé naturální kulturistiky a chtěla bych se připravit ve federaci IBB na jaro 2019. Zatím nemám žádnou konkrétní, nebo nemám žádný konkrétní závod. Uvidíme samozřejmě, co bude vypsaný, jaký závody budou a tak dál. V kategorii asi důležitý říct body fitness. Spoustu lidí mě vidí trošku ve fyzik, já si myslím, že ta připravenost tam ještě není, že to je otázka času a ještě vůle a píle a práce, ale asi tak zatím bych řekla. Jinak jsem matka dvou dětí, manžel závodník Milan Kinc a jsem 2 roky vlastně na mateřské dovolené. Děkuji. Takže tady vidíte, že i po dětech se dá normálně závodit, dá se v pohodě připravit a je to vždycky jenom o tom, pokud chcete, tak se to určitě dá dokázat. Tak. Vidíš ty tam nějaký komplikace v tvojí přípravě skrz ty děti, že třeba je musíš vozit do školky, musíš se o ně starat? Jaká je vlastně příprava s dětma? Já třeba jako závodník si to neumím představit, protože já děti nemám, ale jestli bys nám to mohla třeba v krátkosti nějak popsat? Tak je to určitě náročný, hlavně co se týká času, prostoru, manažerská práce. Takhle bych to asi celý shrnula. Nejdůležitější, jako co se týká problémů, tak regenerace, to znamená nevyspání a podobně, ale říkám, celý je to manažerovat, domlouvat, zhánět, hlídání a seřídit celou tu domácnost, aby to fungovalo. Samozřejmě, že jsou chvíle, kdy to nefunguje, protože jsou nemoci dětí a podobně, ale myslím si, že když se chce, tak se to vždycky dá nějak udělat. To znamená, že nemusíte jít do fitka, dá se to prostě pořešit doma a samozřejmě to není závodní trénink, ale aspoň to tělo nějakým způsobem zformovat, zpracovat, hodit do nějakých tvarů, aspoň minimálně pro dobrý pocit nebo udělat nějaký kardio s kočárem prostě do kopce a podobně. Dá se to všechno i s dětskem cvičit, jako problém to asi nevidím. Ale ta regenerace asi jako zásadní, bych řekla. Já jsem si vždycky říkal, že třeba když koukám tak na maminky, které tlačí ten kočárek, tak jsem si říkal, že to je i zároveň skvělý cvik na zadek, že jak tlačí do té opěrky toho kočárku a tlačí tím zadkem. Co ty si o tom myslíš? Já si o tom myslím to, že to praktikuju sama a nejlepší je naprat to tam těma plínkama, vodama a tlačit to do kopce pěkně výpadama. To je moje jako docela špilberková krásná práce Brna. Takže tady máte návod, jak i při dětech zůstat ve formě, výpady i s kočárkem. Právě se nám podařilo odchytit Miloše Pavlů, takže Miloši, když tak se nám krátce představ pro ty, kteří tě neznají. Tak mě jméno teda znáte už. Trénuju v Bobby Centru v Brně. Je mi 61 let a momentálně se chystám na mistrovství světa do Španělska, který bude za měsíc. No, jak můžete diváci všichni vidět, tak Miloš je právě ve skvělé formě. Opravdu v takovémhle věku, jo, držet takovouhle skvělou formu, je to paráda se na to dívat, takže pokud se někdo vymlouvá na svůj věk, tak tady máte odpověď. Je to jenom a jenom číslo. Miloši, co říkáš na 11. ročník Smart Labs Cupu, jak se ti tady líbí? Já se ještě vrátím k předešlý poznámce. Je to pravda, že věk je jenom číslo. Vůbec se člověk vlastně má chovat tak, jak se cítí. To znamená, že když cítíte, že vám to jde všechno, že všechno funguje, tak není absolutně problém. Není absolutně problém sportovat minimálně do 80 let. Jako, jo. Jinak já už jsem byl na 2 Smart Labs Cupech a myslím si, že nebyla vůbec chyba to udělat tady v tom Tišnově, protože tady je to krásný sál, líbí se mi to, já už jsem to říkal i panu ředitelovi, tak světla krásný, má to moc hezky udělaný, líbí se mi to tady. Jedna z nejhezčích jako pohárových nebo žebříčkových soutěží, co už několik let je. No, takže jsme zjistili, že Milošovi se tady líbí. Zeptám se, Miloši, máš tady nějaké závodníky? Tak jako já osobně tady závodníky nemám jako takhle, ale jsem tady se dvěma kamarádama, který teda soutěží, takže jsem zvědavý, jak dopadnou. Jasně, tak jo. Takže za celý Smart Labs ti děkujeme a budeme se těšit na příště. Yeah.
Máme s sebou absolutního vítěze, Marka Verostu, takže Marku, jak jsi užil závody? Závody byly super, sice to bylo trošku jakože takový náročný, čekali jsme strašně dlouho na závěr, ale podařilo se. Super. Ale čekání se vyplatilo, jsi absolutní vítěz, takže jaké jsou teďka tvoje plány do budoucna? Jako teďka si chci určitě trošku odpočinout a možná za 2 roky na Masterech se uvidíme. Máme s sebou ještě na závěr majitele firmy Smart Labs, takže Pavle, jak se ti dnešní Smart Labs Cup líbil? A mně se líbil moc. Ta úroveň těch závodníků je neuvěřitelná, roste rok z roku a kdo měl možnost to vidět, nebo se může podívat na Ronny.cz na záznam, tak ta úroveň je obrovská. Jo. Takže klobouk dolů a líbí se mi to moc pořádat. Já musím jenom podotknout, že i co se týká četnosti závodníků, tak se to rok od roku zvedá. Tento rok jsme tady měli přes 150 závodníků. Tak já bych chtěl poděkovat tobě, Kubo, za exhibici, za show, kterou jste předvedl. A moc držím palce teďka do těch tvých závodů na Ukrajině, v Rumunsku, ať to zacinká a ať se ti splní ten sen, prostě získat kartu. Děkuju, budu se snažit. Takže z dnešního Smart Labs Cupu je to už vše, takže uvidíme se zase za rok.